V posledních měsících se objevila v zahraničí a v omezené míře i v České republice četná varování, která upozorní na to, že některé děti začaly napodobovat populární, násilnou a hororovou sérii Squid Game v češtině Hra na oliheň, která je k dispozici na Netflixu, a že je nutné, aby rodiče nenechávali své děti tento seriál sledovat. Dnešní komentář tedy věnuje právě tomuto fenoménu, který si velmi rychle získal popularitu a pozornost médií. Na úvod je třeba říci, že podobné aktivity, jaké zobrazuje miniserie Hrana na oliheň, zobrazují desítky dalších filmů a seriálů, ke kterým se děti běžně dostávají. Vzpomeňme třeba na sérii Hunger Games, Battle Royale, Hra o přežití, Alice in Borderland, ale třeba i série So, Kostka, Running Man a podobně. Tam všude jde o přežití, o vzájemné vyvražďování. Filmy jsou často silně naturalisticky zpracovány a mají různě nastavený rating. U Squid Game je to 15 let ve Velké Británii, případně 18 let v USA. Nejdůležitější otázka tedy zní: jaký reální dopad mají tyto filmy či seriály na malé či větší děti? Hned na úvod je třeba rozptýlit obavy některých rodičů. Sledování násilného obsahu v televizi či na streamovacích platformách nevede automaticky k tomu, že by se z nás stávali násilníci. Podobně to platí také o počítačových hrách. Existují řady výzkumů, které se věnovaly vlivu televize na děti. Z nich bych vybral například studie Davida Buckinghama, který se svým týmem zjistil, že rodiče dětí které jsou v kontaktu s násilným obsahem v televizi, potvrdili, že sledování televize u jejich dětí násilné chování nevyvolalo. Rodiče se nejvíce obávali především traumatizace malých dětí, u kterých se může rozvinout úzkost, může dojít k poruchám spánku, nočním běsům a podobně. S tím ostatně souvisí ratingy jednotlivých filmů a seriálů, to znamená doporučený minimální věk diváku, dříve označovaný symbolem hvězdičky. Děti, které násilný obsah pravidelně v televizi sledují, si na něj mohou počase zvyknout a otupí vůči němu. To ale neznamená, že by sledování hororu otupilo jejich vnímání násilí v reálném světě. Prostě ten virtuální a reálný svět jsou odlišné. Děti to vnímají odlišným způsobem. Dětští konzumenti mass umí rozlišit, co je fiktivní svět a co svět reálný. No a tuto dovednost ostatně získávají podle některých autorů kolem 8. roku života, podle dalších bezpečně rozlišují realitu a fikci v nějakém desátém roku života. Výzkum také odhalil, že děti se velmi často vyhýbají filmům, které považují za potenciálně nevhodné, příliš strašidelné, případně aktivně popírají, že by šlo o realitu. Je to jen film, ne skutečnost. Další výzkumy ostatně toto potvrzují. Pro agresivní chování prostě existuje mnoho jiných vysvětlení, která s médií nesouvisejí. Některé výzkumy realizované ve skupinách dětských násilníků dokonce prokázaly, že tito pachatelé sledovali méně televizi a video než jejich vrstevníci. Případné napodobování konceptů násilných filmů neznamená, že by se děti začaly automaticky vyvražďovat a obližovat si. Determinantů, které zásadně ovlivňují socializaci dítěte, je totiž daleko více. Rodina, škola, vrstevníci, společnost, ve které žijí, biologicko-fyzologické předpoklady, genetika a tak dále. Existují studie, které sledují souvislost mezi nadměrným časem stráveným u televize a tolerancí k násilí či irritabilitou, podrážděností, které upozorňují na to, že mezi těmito proměnnými existuje korelace, nějaký vztah. Jinými slovy, pokud nadměrně sledujeme násilný obsah, roste vůči němu tolerance. Problém je, že irritabilita ani tolerance k násilí neznamená, že je jedinec agresivní v konkrétní situaci. Jde o pouhé prediktory, které mají s ráno agresí v reálných situacích pra málo společného. Agresivita je v podstatě predispozice k agresivnímu chování, kterou na jedné straně potřebujeme, kde by bylo lidstvo bez zabíjení zvířat či jiných lidí. Je důležitá pro lidské přežití. A na druhé straně se může projevit jako nepřiměřené chování, které je naučené. Podobné hry, které hrají dospělí hráči, ve hře na oliheň, jsme hráli i my sami jako děti. Například Honzo koliké kolik je hodin, přetovaná slanem, kuličky. Rozdíl je tedy především v trestu za prohru, který je ve Squid Game smrt na desítky možných způsobů. Určitě se objeví jednotky případů, kdy některé děti Squid Game napodobí a současně zapojí do hry i více násilí. Především díky skupinové dynamice, to je domluví se více spolužáků. Zde je třeba samozřejmě zasáhnout a děti korigovat. Nicméně toto se děje i v řadě jiných případů a situací. Děti se násilně projevují i při naprosto běžné hře, kdy například neunesou prohru a neumí se s ní vyrovnat. Nezvládnou nápor emocí, stejně jako někteří dospělí. Problém s napodobováním Squid Game spočívá také v detailech. V jedné hře například hráči pomocí jehly vysekávají z medových pláství různé tvary. Zde hrozí riziko, že se děti například popálí o horkou jehlu či roztavený cukr, popíchají se a podobně. Nicméně toto je poměrně běžná část dospívání, kdy se učíme i prostřednictvím chyb, které uděláme. Kdo se někdy popálil o horkou plotínku, tento jistě chápe. Rád bych připomněl, že i předchozí generace dětí hráli řadu drsných her, bytek, válek. Pod vlivem filmů s Vinetem a Očetrhendem se mladí filmoví fanoušci řezali do rukou a uzavírali pokrevní bratrství. Přivazovali se ke stromům, bušili do sebe dřevěnými tomahavky, ve hře na partizány a Němce po sobě házeli kamením. Mimochodem, i v oblíbeném Harry Potterovi nalezneme mnoho drsných scén a dostat do hlavy medicimbalem, ale já s potloukem, jistě není nic příjemného. No a co jiného je vybíjená, než právě jednoduchá variace na Squid Game? Kolik vykloubených a zlomených prstů a nejrůznějších pohmožděnin vybíjená způsobila? Když bychom zhrnuli klíčové části, malé děti by neměly sledovat nevhodné, násilné pořady filmy či seriály proto, že u nich mohou vyvolat masivní strach, úzkost, odpor, fyziologické reakce, zejména u citlivých dětí, třeba pomočování, poruchy spánku, noční běs a podobně. Obavy, že se něco takového stane i jim samotným a podobně. Squid Game je extrémně krvavý seriál, který je plný násilí, sexuálních scén a podobně. Je tedy pro malé děti zcela nevhodný, proto má také rating 15+. Strach z toho, že by Squid Game způsobil, že se děti budou v budoucnu chovat nějak výrazně agresivněji, však není na místě. Upozorňuji, že značně problematické je také sledování pornografického obsahu dětmi. Jeden můj kolega s oblibou říká: Ať si raději děti hrají na Squid Game, než aby si hráli na Roberta Rosenberga. Zde může hrozit například předčasná sexualizace, neadekvátní představy o lidské sexualitě, nápodoba a podobně. Dalším problémem je také dlouhodobé nadměrné sledování médií dětmi s ohledem na problematiku rozvoje závislostí, fyziologický dopad na lidské zdraví a podobně. V případě Squid Game samozřejmě platí, že pokud by se děti snažili například ve školním prostředí napodobit drsné tresty z filmu, je třeba postupovat jako v případě jakéhokoliv jiného násilného projevu ve škole, tím pádem v případě agresivního chování ke spolužákovi, třeba napomenutí třídního učitele, důtky, snížené známky schování a podobně. Z pohledu rodičů malých dětí doporučuji nastavit na konkrétních filmových kanálech či službách rodičovské zámky a příslušná omezení. Netflix i některé další streamovací služby například umožňují vytvořit si dětský profil, u kterého dochází k filtraci nevhodného obsahu. Nabízí se samozřejmě otázka, co vlastně může dělat rodič, pokud jeho dítě film vidělo. No, možnost je samozřejmě pobavit se s dítětem o tom, co se mu líbilo a proč, tím získáme pozornost dítěte, zda ho obsah filmu třeba nevyděsil, zda nemá strach, zda chápe, že je to pouze film a ne skutečnost a podobně. Každopádně vždy dítěti nabídnout pomocnou ruku, kdyby se něco stalo. Není třeba se však obávat, že by prosté sledování hororového filmu či seriálu vyvolalo nějakou masivní vlnu násilí mezi dětmi. Před koncem tohoto komentáře si dovolím ještě jedno malé zamyšlení, K čemu asi vedou varování před tím, aby rodiče nenechali děti sledovat Squid Game na Netflixu? Co se reálně stane? No, vznikne takzvaná morální panika a informace o tajemné, brutální a zakázané hře se dostanou k těm, kteří do této chvíle netušili, že něco takového existuje. No a děti se samozřejmě k seriálu dostanou. Zakázané ovoce totiž nejvíc chutná. Squid Game velmi rychle odezní a nahradí ho další zajímavé fenomény, které budou pro děti více přitažlivé a zajímavé. Nechme se překvapit. Kabel Kopecký e-bezpečí.